Vítejte ve světě telekomunikací a levného mobilního volání. Pokud dáte stop vašemu drahému volání, společnost Virtual Dream s naším partnerem Mobile 99 vám pomůže ušetřit zavolání, SMSky i data. A proč byste s námi měli volat? Poslechněte si pár čísel, která vás jistě přesvědčí, že vsadit si na nás se vám opravdu vyplatí. Číslo 050, číslo 1 a číslo 150. Ptáte se, co znamenají tato čísla? Číslo 050 znamená, že s naší společností a v naší síti budete moci volat a SMSkovat se svými blízkými už za 50 haléřů za minutu, včetně DPH. Číslo 1 rovná se 1 koruna. Pro vás to znamená, že s námi můžete volat už za pouhou korunu, včetně DPH. Zajímá vás, kam můžete za pouhou korunu volat? Volat můžete do všech mobilních sítí, ale i na pevné linky v celé České republice. Číslo 150. Tak to znamená, že při volání do mobilních sítí, ale i na pevné linky v celé České republice zaplatíte maximálně 1,50 Kč za minutu. A to opět včetně DPH. Pod tímto videem je umístěna kalkulačka tarifů, kam stačí doplnit, kolik minut a SMS zpráv měsíčně provoláte a pro-SMSkujete a kolik megabajtů dat stáhnete. Poté stačí kliknout na tlačítko spočítat a dozvíte se, který námi nabízený tarif nebo balíček služeb je pro vás nejvhodnější a také jeho orientační cenu, kterou měsíčně zaplatíte. Pokud máte nějaký dotaz, zavolejte nám na telefonní číslo 799 996 666 anebo napište e-mail na adresu info@virtualdream.cz. Pro ty, kteří nejsou ještě úplně rozhodnuti, přidám další 3 čísla. Číslo 4, číslo 5 a číslo 30. 4 znamená, že za pouhé 4 pracovní dny již s námi můžete volat levněji, a to ještě z vašeho současného telefonního čísla. Číslo 5 je částka za 1 minutu, kterou zaplatíte, když budete v kterémkoliv státu Evropské unie a budete volat domů nebo do mobilních a pevných sítí v celé Unii. No a co znamená ta 30? Tak ta znamená, že kdyby vás to u nás nebavilo, můžete už za 30 dní volat u někoho jiného. No, není to skvělá nabídka? Vsaďte na nás a dejte stop vašemu drahému volání.